Platné držení těla je orientačně posuzováno postavením lopatek, trupu a pánve. Ty by se neměly při stoji, sedu ani chůzi výrazně měnit a neměla by se zvyšovat krční lordóza, bederní lordóza a hrudní kyfóza. Odstup popruhů ze školní tašky by měl být v mírném úhlu. Kolmý odstup nutí dítě do předsunu ramen. Horní část školní tašky má být v jedné rovině s ramenem, spodní část tašky má být opřená o oblast křížové kosti. Šířka školní tašky by měla být taková, aby neomezovala pohyb paže při chůzi. Příliš malá aktovka nemá oporu s křížovou kostí a celá váha aktovky je pak nesená na ramenech. To způsobuje předsunutí hlavy a ramen a zvětšení hrudní kyfózy. Pokud je taška příliš velká a jde až na hýždě, posouvá se váha tašky dolů a nutí dítě k prohnutí v bederní oblasti a především k lehkému předklonu. Ten je doprovázen předsunem hlavy a ramen. Při běžném nošení je pak velmi důležité udržování správné délky ramenních popruhů, tak, aby umístění tašky na zádech odpovídalo předchozímu vyobrazení. Důležité je také vnitřní uspořádání, kdy nejtěžší učebnice mají být nejblíže zádům.